Takže dámy a pánové, tady nám to vypadlo audio, moc za to omlouvám samozřejmě. Nevím, na jak dlouho to musím natáhnout, asi 20 vteřin, takže 20 vteřin tady budu mít hovna. Každopádně, co se děje? Střídem tady dávám největší killy, protože jsem Sigma. Fuck. Kámo, když jsem já začínal točit na YouTube, to mi bylo 7 let, vole. Tak kámo si stával takový intra, vole, z těch hovnovej, kámo Google, vole. Čiže prostě, kámo, takový těch websitů, kde prostě dal si to vlastní jméno tam, vole. No, že prostě udělalo intro, kámo. A to bylo úplně cool v té době, kámo, a teďka to ani nepoužívám. Bacha, je tam jeden vole, jo? Ty máš tu novou, vole, nebo jak se jmenuje? Ne, nemám novou. Novou, kámo, to nemám rád. To je debilní. Kámo, můžu prostě pouštět nějaký ty svoje, vole, TikToky, kámo, indickým tabovcem. Hlavně, kámo, nedávají tu část, kde jsem, kámo, kde jsem ten soundboard, kde bylo ten N-word, jo? Co říkáš, Šimon, já mám sumenýho, abych ho neměl v tom videjku. Kámo, ty že proč to natáčíš? Protože to musí doplnit, vole, 3 minuty záznam asi jako není úplně nejvíc. Ty chceš být úplně youtuberko, že? Jasný. Ne, sorry, já si mám prdel. Good joke. Kámo, já jsem to tak věděl. OK, dám dozadu, OK. Ještě žiješ? Píšu, vole, to se to sral. Přežil jsi to asi ne, co? Jakože, vole, střílí na mě 5 vole lidí, úplně jako nevím, jestli to Tak přežil. já jsem čekal, že bys je zabiješ, kámo. Kámo, kdybych tam hodil granát a flash, granát a jak se to řekne. No, všichni víme, vole, skibiďáckou. Černoprdelní a černoprdelní. Jak to dělá oheň, vole? Ano, huliče brk. Jako Molotov. CTčkový molotov? Jo. Molotov. Jak, vole? Zápalný granát. To jsi postřel, ne, kámo? Proč jsi umřel jen tak? To byl fakeový terorist. Kámo, ty máš tu brokovnicu zase. Jo, yes. A lidi? A všechno? Ne, to si nikdo nevšimne, to je takový nenápadný, vole. To je asi nejmenší problém momentálně. Spíš bude horší to, že se to seká, kde byl. Kámo, tady bude se mnou Simple, to je určitě 100% real S tím Simple. procent jsem hrál. No, ale fakt. Je to Simple, kámo, jako shell echo, jako prostě vole, kámo, revolver, vole. Tak to je reálnej. To je fakt reál. Vole, kámo, Co říkám, shell echo, kámo. jedu profesionální skilly, ty vole, jo. Kámo, nemyslím si, že kámo Simple hraje, kámo, casual. A já si to myslím. On to určitě hrává normálně, protože on je Sigma muž. Kámo, proč se, vole, zas prostě odkaď, vole. Ne, já si sprdel, haha. To byl joke, to. Dobrý. Ty vole. A i když se mi to seká, tak dávám killy, kámo. Jo, Sigma. I am the Sigma. Oh yeah. I am the Sigma. Oh yeah. Jestli jsem tu... Pičo, vole, mrtav, vole, děvky. Kom je. Sedem je to. Já si dělám prdel. Můžeme tu úplně rečkujtuješ normálně. No, ty ho ragebejtuješ, vole. Ne, on jenom chytá, kámo, toto úplně masivní. Přesně tak, kámo, jsem rád, že jsi sám sobě dal diagnózu, vole, normálně, vole. Dal si diagnózu? OK. Nechytáš, já to cítím úplně z tvého tónu hlasu. A Mr. G Burrito už oficiálně umřel, to znamená, že tady se jdeme trošku jako tady to pro explo... Hej, kámo, já si nepravdu, že já jsem byl jediný člověk, který v tom týmu byl hráče. Asi jo. Proč jsem vyhodil M4? Dobrý.
Kamo, kolik jich tam chodí, vole. Si asi děláš úplně kámo srandu, tady tam je tak milion kámo těch lidí, vole. Trošku je zdržíme smokem, tak to je vlastně moc nezdržíme, když jsou tady, vole. Ne! Jsem to nějak chápají. Kamo. Co to je? Kámo, jak zemřel? Takže jsem prostě nechápal člověka, zastřelil jsem a tam šel další člověk, teď to všemu, že jo, takže. Musíme být trošku menší dementi a trošku se to tady vole pojistí, ať nám to jak dementi. Tak já se mu začnu snažit, zabijám, vole, hacky, jo. Čunkám, pojďme CT jakoby jít nad k těm Tčkům, vole, no dobrý, tady kámo, ne, sám ty vole, dobrý, super. A oni se spolu tím vrchem, vole, tady to nemá cenu, že to nás potom mrnou ze zadu, vole, to není jako úplně sranda. Můžu dostat, ty vole. No. Vyzkoušíme jednu věc. Hodím tam Los Granatos, on tam nejda. Vlastně oni tam prostě mrnou. To je o co. Útok! Fire! Fire in the Houska. Houska, myslíš ten hrát Houska? Jak tam straší toto, úplně duchové, nebo právě potěl? Nebo praduchové, že? Praduchové? Jo, ty přesně ti. Tyhle tento rozděl. No, proč prostě nehrám za Tčka? Já bych si dělal Galidla. On běž s Galileem do prdele. Nech mi objevila Galilea, jo? To je největší Sigma. Já mám výbušný koktejl. Fakt? Tak co mám já? Velký hovno, kámo. Mám tady vole prázdnou konvicu a prázdnou flašku. A mně se v tom jonťák. Nemka. Tak to je super. Ty vole, super. Kámo, velmi, co je lepší? P90 nebo Kalach? To bude těžké. P90. Aha. Na long range P90. Na blízko určitě Kalach. Cože? Má tam traktora, kam nejlepší hráč jako pro. Ale je to jakoby 7-1, takže nevím, jako jí stačí jeden win a jakoby mají no a já vlastně můžu také ukončit krásně video, takže je to pro mě zase dobrý, super ty vole. Takže lidi, ahoj, mějte se hezky, fanfárově vole a tak, viděli jste kouzelné videjko, snad si to užili, čauko.